Nazdar lidi, já vás vítám u 6. dílu Jackboxu. No, už jsem dlouho nenatáčel a 5. díl ten jsem natočil asi 3 nebo 4 dny předtím, než jsem ho dal na YouTube, takže... No a omlouvám se, že jsem pár věcí tady udělal No prostě jsem to neudělal ve videu, ale to nevadí. Prostě video nemůže být takový, takže... No, takže teď se chystám jít na nějakou výpravu, jo, tady jsem si udělal nějakou místnostku, no. Mám tady cestovní postel, tady jsem rozkutal nějakou loď, kde bylo hrozně, nebo loď, no, verný stem tam také byl, tady jsem si udělal most. Takhle, abych nemusel chodit těma dveřma, to se podle mě hodně vyplatí. No, udělal jsem si tady enchantárnu a portál do Nedru. Jenže v Nedru asi moc často nebudeme, protože v Nedru se mi to laguje jak... A jak hvězdičky, prostě se to ani nedá moc vyslovit, no. No nic, takže my bychom se šli teda vypravit na výpravu. Doufám, že máme všechno, doufám, že jsme zase na něco nezapomněli do prle. No tak se můžeme vypravit, to je super. Ten Big Sword, ten Soul Big Sword, co mám právě v ruce, ten je opravdu vynikající, jenom tyčka, dřevo. No. No, takže, jestli nevíte v Jogboxu, jak se dělá tenhle třeba Big Sword, tak stačí si prostě udělat dřevěný meč, no a dát Erko, musíte mít v inventáři a dát Erko. Tam máte Dagger, Sword a Big Sword. Si z toho vyberete, já doporučuji teda Big Sword. Dagger to nevím, to je jakoby taková malá kudla, jak jinak říct. No, nevím co umí, je prostě asi dává velký damage, no. Ten meč je to opravdu na hovno, protože on se ani nemůže mi bránit pravým tlačítkem, jak zmačknete nějakým mečem pravým tlačítko a jakoby se bráníte prostě jako chcete se ubránit, tak to právě neumí. A Big Sword, ten podle mě je nejlepší, prostě se můžete takhle teleportovat, nebo já nevím, jak bych to řekl. Takže je to prostě dobrý, ne? No, my se tady vyspíme. No tak. Konečně. Dneska bychom měli být hlavně na výpravě. A možná bychom si někdy mohli i zatěžit, ale asi ne, protože těžit moc nebudeme, asi spíš vůbec těžit nebudeme, už nějaký suroviny budu potřebovat tak hodně, ale od toho jsou dodiny, daniři. Mimochodem asi jsem... Ty vole, to je krystal jak nasáno. Před chvílí jsem měl ještě před videem, jsem měl X-ray, takový ten bug. No a nemůžete věřit, ale našel jsem takového šedýho psa divného, jak seděl u lávy. Tak já si to tady takhle... se prokopem. Možná těžení zase tak špatný nebude. No tak, mám krystalek. No tak, se tady trochu potěžíme. Připravil jsem se na těžení a když už jsem se připravil, tak už to... Ale hlavně prostě tenhle ten díl, jak už jsem říkal, ten by měl být spíš výprava. Mlgy, ale kde jsou ty ostatní, ty vole? Je, X-ray, to se mi teda líbí. Tam je. Já bych chtěl třeba... Červený nemám, jenže ten červený je hodně dole. Žlutý mám, zelený nemám. Mg, co to je za lagy? Ty vole. Nebo lagy, já si to furt pletu, bugy, lagy, to je úplně... Černý. Ty vole, tohle je zlu do piče. To musí být bůh takový kretén. Seru na to. Prostě dneska nám ten bůh nějak nepřeje teď.
Tak jdeme teda. Na divoký prasata. Víte, jak to, jak je taková ta, jak to říct, pirátská zátoka, jak je to taková ta hora a v ní je takový ten pirátský přístav, nebo jak to říct, já nevím. No a na té hoře je červený kříž a když tam budete kopat, tak se prokopete do nějaký místnosti, kde jsou prý diabloky. Já jsem to sice našel v Creative, jenže když jsem byl u té zátoky, tak jsem úplně zapomněl, ty vole. Úplně jsem zapomněl, že tam je ten kříž, takže jsem prodělal si na pár diabloků, no. Takže mě to pěkně nasralo, když mi to řekl Sušenka, že jsem udělal chybu. Sušenka se častěji dívá na takový ty videa, jako je Jokebox, no. Ten se prostě dívá víc na videa, než já. Takže ten toho Jokebox ví určitě asi víc. Ale bohužel ho nenatáčí, protože nemá originální Minecraft. Ještě něco bych vám chtěl říct, a to, že jsem v pirátské lodi jednou našel Cloud Boots. Jestli nevíte, co to je, tak já vám to ukážu, nebo vám to můžu teď vysvětlit. Jsou to prostě železní boty a zatím je takový azulový barvivo a skáčete do hrozně velký výšky a když spadnete, tak vám to nic neudělá, plavete jak hovno, prostě plavete. Prostě je to dobrý, nevím, já vám to možná ukážu, jestli to stihne vůbec. Prostě tohle je výpravní díl. Nedávno, asi před 3 dnama, nějak tak, jsem byl na další výpravě a to jsem potkal takovou, no tu pirátskou zátoku, jak jsem říkal, pak jsem potkal ještě jednu plachetnici a 3 malinký lodičky vedle sebe, pak jsem potkal velkou loď a pak jsem potkal nějakou tryskovou lítející loď. A musel jsem vyhodit asi půl staku neopracovaného dřeva, abych se tam vůbec dostal. Ale podle mě to stalo za to. V Jokeboxu není vůbec těžký si takhle vydělat, protože tady jsou ty paláce a že jo. A já mám ještě štěstí, že spawn se mi udělal hned vedle toho paláce, takže stejně těžení prostě mě nebaví, jako kdyby to byl jeden diablok, tak toho vytěžím. O! Tak tuhle stavbu jsem ještě nikdy neviděl. Fakt ale nikdy lidi. Tak si tady vytěžíme zajímavé věcičky. Ty vole. Nechce mi někdo otevřít? Tady by měly být ty... Seru na to. O, endstone. Tak ten si vezmu v každém případě. Protože do endu se i v Jokeboxu těžko dostanu. Že na to potřebujete nějaký zasraný podělaný enderperly a jako já je fakt nemám. Protože ještě jsem nezabil v Jokeboxu ani jednoho endermana. A na to 6000, ty vole. Samozřejmě, že si někdy už vyhodíme ten peaceful a dáme si místo toho třeba easy nebo... Ale hard si fakt asi dávat nebudu. Co kdyby se zmizel zombíku? Hm? 13 to nemám a 2 zlatý jabka, to se mi celkem líbí. No a ještě se zkusíme vyšplát nějak nahoru. Jestli to vůbec půjde. Jo, jde to, tady jsou schody. Ne, to nejsou schody, ty vole. Proč je život tak krutý? Nějak se tam ale musí dát, tady se nějak musí. To se nějak musí jít, vole. Ty vole, prle. No tak jako ale... Otázka mého života, jak je, se, jak se tam dostat. Obsížky, ty nepotřebuju. Ty vole, to budu muset vyhodit. No, cobblestone, to nic není. No, tak si tady vyšpláháme. Tak, jak se tam vy...
Ty vole, já jsem debil. Sukokot. No tak jako ty dungeony, ty vůbec neznám. Čistá, ty vole, co to je? Hookshoot, nebo je? Tak to se mi teda celkem líbí. Čestka. Sakra, to budu muset zase... Balonek života, teda balonek, balkonek, balonek. Je, čistka. No, tak je ani špatný. A dokud mám plný inventář, tak ty věci sbírat budu. Co se hodí? Fuj, hovna. Kat? No na balkon radši, no na tamto stranu budu radši tudy, jako já se znám, no. No, nedomyšlené. Karkaj. Je, diamond. Ten celcaj mi připomíná furt nějaký kakání nebo nějaké nechutné věci z intimních částí a takový. Počkat, ale zadeček není moc intimní část. No to řešit nebudem. Kozička, mňau, mňau. Jenom jedna kůže. Kde ji mám? No prdele lidi, proč jste na mě... Jo, tady. Tam hledám 2 hodiny, tohle. Co to je? Jo, to je tenhle ten průjem. Hle, co to je za blok? Bedrock. Je takový zvuky. Se bojím, vole, Minecrafte, nech mě už. A možná, že budu natáčet i z Happy Wheelsu, ale to je na mě. Nevím, jestli budu natáčet z Happy Wheelsu. Happy Wheels není špatná hra. A možná Happy Wheels mě nebaví, tak ty vole. Je, vesnička. Ne, začíná zase noc, ty vole. Počkat, ale když začíná noc, tak už musím natáčet víc než 10 minut. Tak já se radši podívám, abych se ujistil. Jo, natáčíme 15 minut, tak aby to zase nebylo moc dlouhý, tak já to tenhle ten díl udělám na... Buď 2 party nebo na 2 ty, na 2 díly, no já nevím. No tak, uděláme to na 2 díly, takže já se s vámi loučím, teď natočím druhý díl a zatím čau.